Tak, já vás zdravím. Tohle je první video unboxingu. Mám tady, přišly mi watchky, Apple Watch SE. Měly být stříbrné s modrým pleteným řemínkem. Tak se na to jdeme podívat. To je tak uspokojující vždycky rozbalovat ty Apple zařízení, protože Apple to má vždycky strašně krásně zabalený, jo. Tak, jdeme dovnitř. Ty kráso. Řemínek a samotné hodinky. Tak se na to jdeme podívat. Pánečku. Takže klasika, nějaké povídání tady. Jak se to zapíná, tak dále. Tady máme nabíječku. Takže ta klasika, prostě magnetický ten držáček, normálně na USBčko. No a tady jsou ty samotné krásky. Taková malá věc a stojí to 10 000. Tady máme ten řemínek. Měla by to být 5, měřil jsem si to na Apple podle té jejich měřící pomůcky. Vyšla mi 5, tak snad se trefím. Wow. Tak to je hustý. To je paráda. To je docela napínací. Tak a vočky jako takové vypadají takto. Já se na ně strašně těšil, protože to jsou moje první vočky. Tak, jdem si to nasadit. To je luxus. Z velikostí se docela trefili, 4 už byla moc malá, tohle mě vůbec neškrtí. Dolíhá to, když s tím prostě klepnu, tak se s nima taky nic neděje. Takže tady to na chvilku ukončíme to video a já se za chvilku zase přihlásím. Tak jsem zpátky, už jsem si spároval hodinky s telefonem, je to perfektní, už jsem zkoušel i volat, má to fakt silný reproduktor, vypadají fakt pěkně. Musím říct, že ten Always On Display, což na SEčkách není, tak mi vůbec nechybí, protože to aspoň bude šetřit baterku a udělat manévr prostě, abych se podíval na hodinky, tak to jsem dělal i na těch digitálních. Takže nějaký zvyk tam je. Je to skvělý, takže za nějaký čas se určitě ještě znovu uvidíme, protože bych chtěl natočit video o tom, jak to používám a jak je to skvělý i s telefonem, i s MacBookem a tak dále. Takže se ještě uvidíme. No, prozatím to je k tomuhle videu všechno. Dejte odběr, dejte like, pokud se vám tady to video líbilo a vidíme se u dalšího videa. Takže čus!